Čau, já jsem Lostavitel a v dnešním videu tak si postavíme tuto figurku, která má představovat rytíře z Castlu a jdeme na ní. Takže na tuto figurku budeme potřebovat tyto postavičky. Takže figurky, které budeme potřebovat na tohoto rytíře z Castlu, jsou tyto. A teď si ukážem, který dílky z těchto figurek budeme potřebovat na toho rytíře. Jako první budeme potřebovat tyto nohy z tohoto pastevce. A jdeme si ukázat další díl. Jako další dílek, který budeme potřebovat, je to torzo z tohohle hodináře, mu říkám, z 27. série. A aby jsme si mohli udělat to správné torzo, tak potřebujeme tyto figurce takhle prohodit ruce. A máme to torzo. Následující dílek, který budeme potřebovat k té figurce, tak bude plášť z tohoto lesního muže z Dungeons and Dragons. Potom tak budeme potřebovat tuto hlavičku z Mistra Vua. A jako poslední dílek z figurek budeme potřebovat vlasy z tohohle Miguela ze Spider-Verse z CMFek. Dál tak už nám stačí vzít jenom nějaké to brnění a zlatý meč. Tak a když postavíte všechny díly dohromady, tak vám vyjde tento krásný rytíř. Takže já doufám, že se vám dnešní video líbilo a určitě nezapomeňte nahodit like, odběr a nějaký ten komentář. Hoj!